Vážené posluchačky a vážení posluchači, vítejte u podcastu projektu SIPO, který přináší Národní pedagogický institut. Dnes na téma sociální sítě pro děti. Od mikrofonu vás zdraví Václav Maněna. Spolu se mnou je tu Pavel Matějček, odborník na kybernetickou bezpečnost. Pavle, vítám tě. Zdravím tě, Václové, a zdravím i vás, naše posluchače. Dobrý den. Pavle, dnešní téma je velice ožehavé a velice rozsáhlé. Ještě než se do něj pustíme, tak nám prosím řekni, jaké jsou novinky z oblasti kybernetické bezpečnosti. Tak já bych možná začal informacima z NUKIBu, neboli Národního úřadu pro kybernetickou bezpečnost. Ten nedávno vydal informace vlastně o tom, že se zase rozjíždí ransomwareové útoky. Jo, hlavně se cílí právě i na české vzdělávací instituce, kde je těch útoků nepoměrně více. Vydal k tomu krásný dokument a odkaz na ně najdete u nás v e learningovém systému. Další hezký dokument, který vyšel, tak se vlastně týká Windows 11, o které jsme se bavili minule, protože Windows 11 nedávno vyšly a brzo se na ně začne asi postupně updateovat a to asi časem i ve firmním prostředí. A spousta lidí se ptalo, jak je to vlastně jako s bezpečností u těch Windows 11 tak a tak dál. Uh, ta bezpečnost je tam určitě dál, je to tam docela hezky vyřešený a krásně to popisuje takový workbook, který je k tomu připravený a my vám ho tady sdílíme, takže vám tady dáváme odkaz na takovou, takový security book k Windows 11. Kám je to pěkný PDF, proču doporučuju každému ITákovi si to pročíst. No a poslední věc, poslední aktualitka bude zase od Nukibu a to vlastně o tom, že správci klíčových systémů musí podle Nukibu zabezpečit své e-mailové schránky. Nukip k tomu vydal celou metodiku, seznam doporučení a je tam popsáno spoustu různých specifikací, které ty zprávci budou muset naplnit a upřímně řečeno jim to úplně nezávidím a, a už se objevují i takové jako hlasy, že to asi nebude úplně jen tak snadno možné, protože by se tím jako rozbila komunikace mezi určitýma systémama, které na to nejsou připravený, protože tenhle ten dokument specifikuje třeba, který verze TLS a podobně se tam musí nastavit a co všechno se musí konfigurovat. Jak k tomu vydaný teda dokument, no to vydal sám a zase odkaz najdete u nás v tom našem e-learningu. Možná, že tomuhle bychom mohli věnovat nějaký samostatný díl, protože ta metodika je dobrá, je rozsáhlá a je tam opravdu dost takových věcí, se kterými ještě mohou být potenciální problémy. A je to jako určitě věc, která už teda se měla dávno být a akorát víme, jak to je, když se to pak šije horkou jehlou, takže doufám, že se to všem podaří naplnit jako bez ztráty kytičky. A teď už teda k dnešnímu tématu, o kterém se mnohdy moc vlastně nemluví. Jde o to, že na sociálních sítích takzvaně pro dospělé nebo takových těch běžných sociálních sítích, které my známe, tak se objevuje spoustu dětských účtů. O tom už jsme mluvili i minule. No a právě reakcí na to, jak teda ty děti naučit Různé bezpečnostní zásady při práci na sociálních sítích, tak jsou nějaké speciální sítě, které vznikly právě pro děti. Ještě než se k ním ale dostaneme, tak jak to vlastně je s těmi dětmi na sociálních sítích? Jaké sociální sítě ty děti, kterými je řekněme méně než 13 let, reálně používají? Máš nějakou statistiku? Jo, statistiku tady máme, ty, co mají přístup do learningu, i uvidí, ostatními jak takhle v rychlosti jako sdělíme. Uh, byl dělaný velký průzkum zhruba na 30 tisících respondentech, který vlastně jako uvedl, že jednoznačně mezi dětmi do 13 let, kteří jsou na sociálních sítích, což už teď, co poslouchali ten minulý podcast, uh, tak vlastně ví, že do 13 let by ty děti tam vůbec být neměly. V České republice dokonce do 15, jak se říkala Václava, že jo? Takže, takže vlastně jako o, děti by tam být neměly, ale jsou tam a jednoznačně tam vede YouTube, který používá 90% dětí. Tady je asi fajn říct věc, o kterých jsme se tady spolu povídali, že vlastně YouTube je také sociální síť, byť se o tom spousta lidí to vlastně nedovědomuje. No to je pravda a Dle mých zkušeností je to vlastně jedna z mála sociálních sítí, která má nějaké mechanizmy pro ty děti. Zkrátka ona počítá s tím, že třeba ty děti tam přijdou už s nějakými dětskými účty a i když nic netvoří, tak konzumují ten obsah. Takže to jsou takové ty dětské videa, nebo to, když ten správce může, nebo ten autor může zaškrtnout, že video je určené pro děti, tak tam třeba nemůžou přidávat děti komentáře, tak jak jsme o tom mluvili minule. Tak jo, takže YouTube by jsme měli ten používat zhruba 90% dětí do 13 let. Následuje potom Instagram. Instagram je mezi dětmi hodně obíbený, používá ho zhruba 80% dětí. Jo. A potom hned závisuje TikTok. A ono to po, možná bude jako souviset pak i s nějakou jako demografickou skupinou a s tím, kde ty lidi žijou, protože někde ten TikTok převyšuje ten Instagram a zase obráceně. Aktuálně data z minulého roku, z roku 2020, ukazují, že TikTok používá 65% dětí do 13 let, což je jako vysoké číslo. A v zahraničí například, podle z amerických dat, TikTok už předost Instagram, jo? takže tam je TikTok populárnější i mezi dětmi. U nás zatím... Naštěstí možná bych řekl, tolik ne. Facebook naprosto brutálně ztrácí. Jo? Facebook děti téměř nepoužívají, sem tam se děti na Facebook dostanou kvůli rodičům nebo kvůli tomu, že používají messenger, a to hlavně kvůli rodičům. No a pak poslední sociální síť, kterou bych ty v zmínil, tak to je Telonym, která je málo známá, ale podle mě dost jako nebezpečná a tu používá v České republice kolem 15 dětí. Musím teda říct, Pavle, že nečekal jsem, že by Facebook byl top, že by byl mezi těmi prvními, ale že je takhle málo mezi dětmi oblíbený, tak to je třeba pro mě docela velké překvapení. Nemá cenu předtím nějak prostě zavírat oči, co s tím dělat, jak proti tomu bojovat, tak o tom už jsme se bavili v tom minulém podcastu, ale jeden z takových nástrojů vlastně, nebo způsobů, jak to trochu třeba usměrnit je, že děti začnou používat sociální sítě, které jsou určeny primárně pro děti. Co teda bys třeba vypíchl z těch takových sítí, které jsou primárně dětské? to je právě jako hlavní to téma, je ten název toho dnešního podcastu jako sociální sítě pro děti. já jsem si to tady takhle jako v hlavě rozdělil na dva okruhy, které mě napadly. A první jsou vlastně jako sociální sítě, které chcete, aby vaše dítě používalo. S tím začneme teď a pak budou následovat sociální sítě, které vaše děti reálně používají. Což jsou ty, které asi nechcete, aby používali, ale oni se k ním stejně dostanou. Ta první skupinka u těch, kterých chcete, tak jsou to jako sítě, které, řekněme, jsou pro ně určené a mají ty obrané mechanismy, což je jeden z hlavních důvodů, proč ty děti je pak jako strašně rychle opustí. Jo. Je možná, bych začal třeba YouTube Kids. Všichni, co znáte YouTube, tak jste možná zaznamenali, že pokud máte malé děti, existuje alternativa s názvem YouTube Kids, která vlastně obsahuje to, o čem ty si před chvílí mluvil, ale je to ještě dotažený dál. Jo. Klasický YouTube vlastně může, jak si říkal, moderovat nebo jakoby podle toho nastavení tvého účtu ti může určit, že třeba můžeš přidávat komentáře nebo můžeš jenom číst a tak dál. U toho YouTube, je se tohle všechno odproštění, uh, žádný komentáře tam vůbec nejsou, jsou tam jenom videa, je tam uh, to, i to rozhraní je přizpůsobený dětem. Takže když si dítě tu aplikace na telefonu nebo na tabletu pustí, o, tak to má jednoduchý GUIčko, je to fakt jako zjednodušený YouTubeko, má to hezčí grafiku a jsou tam vlastně jenom obsah pro děti, nejsou tam ani YouTubeři, jo, takže jsou tam fakt jenom jako různý pohádky a různý, já nevím, videa, jak si doma udělat sobku nebo něco podobného, jo. Můžete tady u toho třeba jako kontrolovat i vy jako rodič, v rodičovský apce, kterou to má taky, tak můžete kontrolovat, co ty děti na co koukají, vidíte historii toho, na co koukali. A pokud se vám třeba nelíbí nějaký okruh videí, jak ty se dívají, tak jim to zakážete. A můžete to zakázat hromadně pro celou vaši rodinu. Jo, třeba právě některý ty YouTube nebo prostě jiný typ obsahu, který se vám jako nezdá. Uh, máte tak vlastně jako přehled o tom, co tam ty děti dělají, můžete jim nastavit třeba nějakou maximální dobu, kterou můžou koukat, že vlastně třeba můžete koukat jenom hodinu a půl a oni se za den, když to vykoukají, tak se jim to zamkne a mají smůlu, což jsou hrozně super nástroje pro dodiče, ale to je vlastně jeden z důvodů, proč ty děti jako to odmítnou používat. No, oni ty děti tam vlastně jsou spíš takovými jako konzumenty toho obsahu. Může tam třeba to dítě aspoň jako lajkovat to video, nebo ne, víš, tyhle ne. ty mechanismy, co jsou prostě z těch sociálních sítí jako v uvozovkách pro dospělé, tak to je možná taky jedna z věcí, která tam ty děti táhne, kromě toho samotného obsahu. Jak to tam je jako s interakcí, nebo je to jenom jako taková, řekněme, filtrovaná televize vlastně pro ty děti. No, to zpomenoval hezky, je to vlastně filtrovaná televize pro děti, ty děti tam nemůžou nic, tam je to komplet osekaný od tu částí sociální sítě ale hlavně, jak jsem říkal, chybí tam spousta obsahu, který ty děti chtějí, jo. Takže třeba jako některý ty youtubeři, kde prostě hrajou Minecraft, něco se tam ukazují, tak to tam prostě není. A ty děti, jako když jim naservírujete ty YouTube kids, tak to je podle mě vhodný tak jako pro děti prostě od dvou do pěti let, kde jim tam prostě průjčíte prasátku Pepu, Pošťáka to má, jiný prostě jako pohádky, který tam jako na tom YouTubeku najdete ale jako následně, jak ty děti zjistí, jako že existují nějaký YouTubeře, co hrajou jejich oblíbené hry a chtějí se na to dívat, aby jako viděli třeba, jak mají tu hru rádi, aby viděli, co tam mají dělat a podobně, tak okamžitě budou chtít po vás, abyste jim dali normální YouTube a vám vlastně nic jiného nezbude, protože na to YouTube, když se obsah není. Na ty youtubeři pak samozřejmě jako nabádají, dejte mi odběr, dejte mi like, jo. to jsou prostě jako věci, které tam uslyšíte v každém videu několikrát a to na tom YouTube Kids prostě taky nemáte. Takže ty děti jako jsou trošku pak motivovaný přecházet na ten jako větší YouTube a jak jsme už zmiňovali minule pro ty rodiče, je pohodlnější jim říct, hele jo, tady máš prostě velký YouTube. Uh, nastavíte třeba ten Google účet, jo, jsi říkal, že jako je super možnost a to tam fakt funguje, to mám i u svých dětí, že prostě pokud tomu dítěti není 13 let, tak tam nemůže nic komentovat a snad jako do 7 let tuším nemůže ty komentáře ani se tam nezobrazí ještě přihlášení německým účtem, že tam nevidí jako případně nějaký ty ošklivý komenty, co tam občas bývají. Takže je to pro vás relativně bezpečný, jo, takže jako ono vzniklo YouTube, je celé Google se tím jako rovnou podří světev, protože to je fakt jenom pro ty nejmenší. Dobře, je to takový, takový případ vlastně té velké sociální sítě pro dospělé, která má takovou, řekněme, odnož pro děti. Myslím si, že když zůstaneme i v tomhletom ranku, tak vlastně podobně je na tom Instagram. Sociální síť Instakids pro děti, co o ní víme? Ale Instakids byl odložený, naštěstí. Uh, Instagram jako je nejčastěji co si používaný mezi teď dětmi, ale spíš mezi mládeží a mezi dětmi vlastně jako taky do těch 13 let, ale samozřejmě by tam být neměli a Instagram jako má prokazatelně škodlivý účinky. My jsme se o tom bavili minule a vyšly teďka k tomu nějaké nějaký jako, jako, data surový, kde prostě jako fakt je vědecky prokázaný, že prostě Instagram vám prostě jako ničí život, tím, že vidíte ty ideální životy těch ostatních, tak samozřejmě se, se dostáváte do depresí a tak dále. A vlastně jako si úplně nechcete, aby se tohle jako dostalo k vašim dětem. Takže Instagram teda vymyslel něco jako Instakids, což byl normální Instač, ale byl jenom osekaný o reklamy. Jo. Ale to je zase podle mě udělaný jenom jako proto, že budete říkat, hele, je tam jenom obsah jako pro děti, nebudou k tomu moc jako dospělí účty, prostě, aby tam nějaký jako predátoři prostě a tak dále jako nalovili. Takže to bude jenom prostě pro děti. Rodiče nad tím budou mít nějaký dohled nad tím profilem a nebudou tam reklamy. No, ale to znamená, že ty reklamy tam jako nebudou skákat v, jakoby v těch příspěvcích, jo? ale v momentě ty děti na tom Instagramu se nedívají jenom na fotky, oni tam koukají i na tzv. reels, což vlastně je vlastně něco jako videa krátký, stejně jako na TikToku, o kterém se budeme mluvit později. A do toho videa tyhle influencery spou ty reklamy prostě, jo? takže stejně tam ta reklama kolem nich bude. Pojďme teda už do takové oblasti sociálních sítí, které opravdu od začátku vznikly jakoby na zelené louce pro děti. Mně se z těchto sociálních sítí třeba hodně líbí aplikace, kterou vlastně vyvíjí firma LEGO, protože tam se mi to hrozně líbí už jako metodicky, že to vlastně ty děti vede k tomu, aby sdíleli obsah, který souvisí právě s tou stavebnicí. Je to prostě už je, je to, je to nějak jako by už vede k těm takovým, řekněme, nevinným hezkým věcem, což se mi fakt jako líbí. Máš tohle sítí nějaké zkušenosti? Ale minimální mám děti, dělal jsem tam nějaký účet, abychom tam jako ukládali plánky a samozřejmě jsem jako viděl tu možnost, že můžu nahrávat ten obsah, vlastně, co jako vytvořili, což mi přišlo úžasný. Ale do hloubky jsem se na to nekoukal, takže přiznám, že tohle z to mě trošku míjí. Ty s tím máš nějakou třeba hlubší zkušenost? Já na té síti také účet nemám, jenom jsem vlastně viděl nějakou metodiku a nějaké informace o, o, přímo od Lega. Ta síť funguje několik let, není to, to, to žádná taková úplně horká novinka a v našem e-learningu je na ní odkaz, tak se na to můžete podívat. Já jsem chtěl teda jenom jako pak už možná navázat tady po tom legu, že vlastně jako to zmiňujeme sami jako zahraniční sociální sítě, ale máme tady i domácí sociální síť, znaš Alíka, No, musím říct, že už jsem na něm asi tak, já nevím, 15 let nebyl. Takže Alík ještě existuje teda evidentně. Co je na Alíkovi fajn? Určitě si myslím, že ty ho používáš, nebo tvoje děti, že ho používají, ne? Ale zatím ne, zatím jsem jak takýhle, já se snažím u těch sociálních sítí držet jako co nejdál, takže děti jako zatím jedou jenom YouTube, kde mají ty dětské účty, aby mohli sledovat ty svý YouTubery. A nicméně v momentě, už to to asi jako blíží, kdy vlastně jako prcek bude ve věku, kdyby chtěl chodit jako na internet a budu ho učit pořádně s počítačem a nejenom s telefonem. Takže pak asi začneme právě nějakým Alíkovi, nebo ještě byla dřív nějaká raketka a další sítě. Jo? Takže pokusím na svý malý léta. Ten Alík už je tady s náma strašně dlouho, já má to ještě jako ze svých školních let, že už něco takového existovalo. Jo. A je to vlastně jako sociální síť nebo i fórum pro sociální síť, ne, spíš jako fórum pro děti, kde ty děti jako mají nějaké články, je tam pro děti vydávaný obsah, je tam jako spousta hezkých různých jako návodů i na různé hry a podobně a jsou pod tím jako poměrně rozumné a moderované diskuze, takže vlastně se tam jako nesetkáte s žádným jako nevhodným obsahem, že by tam někdo prostě dával nějaký odkazy na nevhodný web další věci, jo. takže to mi přijde jako hodně, hodně rozumná věc. Takže pokud byste chtěli něco jako českého, kde ty děti, řekněme, podle mýho, tak jako od 8 let vejš, by se jako mohli chtít od 10 třeba od 8, od vejš, no, by se chtěli jako někde saznamovat v nějaký skupině, prostě tak ten Alík je podle mě jako vhodná, vhodná, alternativa. Takovou sociální sítí, řekněme, nebo možná aplikací, která má prvky sociální sítě, která je velice oblíbená mezi českými učiteli, tak je aplikace Gather Town. Gather Town, bych jenom připomněl, že pořád se tady bavíme o nějaké sociální síti, která má svoje podmínky jako každá sociální síť a přímo Gather Town je až od 13 let, ale zase jak říkám, ta česká legislativa nám dovoluje tyhle sítě používat až od těch 15 let, tak to je jenom taková jako poznámka na okraj, protože jsem Gather Town viděl, že je oblíbený i třeba, na, na, řekněme, na prvním stupni a to asi není úplně jako ideální. Co, co říkáš na, na Gather Town z hlediska třeba rodiče? Hele, já se přiznám, že tuhle sociální síť vůbec neznám, takže no, to bude spíš na tobě. Mně se, já jsem se na ní samozřejmě tak jenom jako okrajově koukli líbila jsme tam osmibitová grafika a tím jsem u toho skončil. Takže veškeré informace o Gedr Townu. Já bych to přirovnal možná k nějakému um prostředí typu třeba, co my známe jako Second Life nebo tak, vlastně to dítě má pocit vlastně jako, že je v počítačové hře, jo? Je to, takže ono to ty děti jako strašně baví, je, je, to, je to hrozně fajn, z hlediska didaktického bych řekl, že to je velice jako pěkně zvládnuté, co jsem viděl, jak toho využívají učitelé, tak opravdu to hlavně v době distanční výuky dokáže ty děti krásně jako vtáhnout do hry, děti to baví, mají to rádi. Klidně se na Gather Town podívejte, když si to vygooglíte, tak zjistíte, že spoustu českých učitelů o tom třeba píše a dává různé takové jako ukázky z té výuky. Podobně jako taková alternativa k tomu Gather Town, tak je aplikace Spatial Chat, Zase tady odkážeme třeba na stránky Pavla Hodála, který se tím jako hodně zabývá, ale jenom říkám, mějme prosím pořád na paměti tu věkovou hranici a taky to, že jsou to všechno nějaké zahraniční servery a v tom Gather Townu vlastně to dítě mluví, takže ty se tam můžeš, hraješ tam jakoby nějakou postavičku a, a mluvíš, jo, zrovna tak jako v tom Spatial Chat. A jenom tady zase připomínám, že podle GDPR je... Vlastně i hlas nebo záznam hlasu je osobní údaj, který se nějakým způsobem zpracovává. Takže já třeba bych byl v tomhle možná až zbytečně opatrný, jo, když se někde nahrává nějaký hlas nebo. Možná, že jsem až příliš paranoidní, jak, jak to, jak, to, vidíš ty z tohoto toho pohledu, jako by bezpečáka. Hla, paranoidní nejsou, tak sami jsme tady kolikrát řešili Clubhouse, jo. to vlastně jako byl, bylo období, kdy vlastně v každém díle zaznělo tohle slovo a ten jako měl hodně bezpečnostních problémů, i ten hlas se tam řešil, jo. A podle mě fakt by byste stejně jako měli dodržovat tu GDPR, takže prostě všechny ty data, které vlastně někam se přenáší, by měly být na nějakých serverech v Evropské unii a tak dál. Přiznám se, že u toho Gedertalu nevím, jak to je, jestli tohle to jako splňuje, já se pak na vás, abyste to jako čekli. Já se teďka vlastně jenom připomněl, když na to teďka koukám na ten Gedertalu, tak já jsem to viděl danou firmní prezentaci, která byla jako moc hezká, že to bylo jako formou té hry. A, takže ono se to jako využít asi i k jiným než v Viděl jsem v tom právě nějaký jako firmní, bylo to moc pěkný. No a tím jsme možná vyčerpali takové ty sociální sítě, které když přimhouříme oči, tak jsou vlastně určené pro děti. Vlastně. A teď teda k tomu méně příjemné, viď asi? No, teďka se vrhneme na ty socky, které vaši děti reálně používají. Socky na no, zkrátka sociální sítě, tak když to jako omluvte, tomu tak už jako ze zvyku říkám, tak tomu říkají všichni i ty děti. Já bych možná začal těma sockama, který asi neznáte, nebo je znáte méně, nebo rodiče o nich moc neví. Vy možná jako učitelé o tom víte trošku víc, uh, ale třeba rodiče to často neznají. Jo. Možná bych začal Discordem. Uh, Discord je prosím vás sociální sítě aplikace, která vznikla původně jako pro hráče počítačových her. Možná si vzpomenete, že se dávno existovalo něco jako TeamSpeak a když jste hráli nějakou hru online a potřebovali jste se s kámočem domluvit, kdo kam půjde a kdo půjde na bose zleva a kdo půjde na bose zprava, tak abyste si mohli telefonovat jako zadarmo přes internet, tak se používal TeamSpeak to samozřejmě tak nějak jako časem jako umřelo, protože to bylo strašně vošklivý, starý, pomalý a jako lidi chtěli něco víc a vznikl vlastně Discord. A Discord začal jako takovýhle kecálek, a začaly se na ně nabalovat nějaký další funkce. A ve finále už to pak jako naboutnalo do něčeho, co je mix jako fora, sociální sítě a takovýhle kecálku. Takže vy si tam děláte vlastně různé uh, různý servery nebo různé místnosti. Na každém serveru můžete mít ještě jako různé místnosti. Teď se to jako různě moderuje, máte tam různé moderátory a je v tom i spousta takzvaných botů, který můžou automatizovat nějaký jako funkce. Jo? A děcka to strašně používají, protože se tam můžou scházet. I třeba ve školách se to jako často používalo. Jo? Viděl jsem to jako několikrát, že děti to naučili používat učitelé, protože děti to jako hlavně kluci, že v tom hrajou jako hry, tak se, tak se, to naučili používat jako celá třída a místo toho, aby se jako zakládali nějaký skupiny na Facebooku, tak se založili skupinu tady. A výhodou je to, že tam máte normální chat, ale máte do toho jako i video chat, voice chat můžete do toho streamovat věci a další. Takže tam se vlastně jako kombinují všechny ty, všechny ty věci, které třeba v době toho covidu byly potřeba, že jste potřebovali někde něco jako odstreamovat, tak tomu se pak jako ještě bavit, dávat nějaký komenty a nahrávat tam nějaký soubory. A tohle to všechno ten Discord vlastně umožňoval. Takže, že bych to shrnul, je to vlastně komunikační platforma, která jako nabízí spoustu jako modifikací. Uh, pak jako v našem asi e-learningu toho najdete víc, protože jenom popsat ty funkce toho Discordu by bylo asi na samostatný podcast. Takže možná bych začal takhle tím Discordem, to určitě vaše děcka zná. No a já se teda hnedka zeptám, aspoň taková tvoje zkušenost, e, na tom Discordu je taky nějaký, řekněme, problematický obsah, nebo, nebo to tam zase jako ne, nefrčí v takové míře? Ale takhle, problematický obsah je všude, jo, to si řekneme hned. My jsme tady někdy loni dělali, dělali jsme tady podcast na téma vlastně revenge porn, jo, takový to vlastně jako porno z pomsty. A odkazovali jsme tam na nějaký články, co jsou jako na aktuálně CZ a tak dále, kdy vlastně jako českým holkám někdo jako zveřejnil jejich intimní fotografie a lítalo to po netu. A pokud jste se dostali na sociální sítě Reddit, o kterých budeme mluvit za chvilinku, tak tam byly odkazy právě na Discord a na Telegram, což jsou právě ty sítě, které za chvilku jako řekneme, kde vlastně se tyhle ty jako linky pak šířily dál. Jo. A vlastně možná, když jsme začali toho sotém, tak si můžeme říct, tyhle ty sítě, které děcka používají, tak oni je používají. Jednak protože jsou teda jako moderní, jsou super, mají jako spoustu funkcí, co oni jako časem jako potřebují, ale hlavně tam nejste vy jako rodiče. Jo. Jsou to věci, co mít ty rodiče a učitele, vy tam prostě nejste a ty děti tam mají tu anonymitu. Takže to není jako, kdo by se založil někde na Facebooku nějakou skupinu, který by bylo vidět, že v ní jsou. Jo. Tady prostě jako, jako by nejsou, nebo <laughs> pro vás tam nejsou. Jo, takže, takže jako takhle, oni se to tam snaží moderovat, jsou tam samozřejmě botík, jako roboti naprogramovaní, že jo? boty, botové, kteří to tam jako hlídají. Uh, máte tam i moderátory, kteří to v těch skupinách jako hlídají. Pokud máte moderovaný skupiny, nějaký jako třeba školní, že jo? tak tam prostě může být moderátor jako učitel a tak dále, jo, který věci věci samozřejmě vyhazuje a těm lidem pak dává nějaký bany nebo nějaké omezení, dá se tam jako omezit, třeba ten člověk nemůže nějakou dobu vkládat příspěvky nebo mu zakážete vkládat linky a další věci. Jo? Takže jsou tam jako mechanismy, jak, jak si tohle se so zabezpečit. Jo? Ale samozřejmě s tím nežádoucím obsahem se můžete potkat kdekoliv. Tím jsme teda probrali platformu, která původně vznikla jako něco asi jiného, nebyl asi, nebyl asi úplně záměr využívat uh, jako sociální síť. A teď se přiznám, že Reddit je něco, co já moc neznám. A Reddit vlastně je taková jako zvláštní věc. Vlastně všechno dneska směřuje k sociálním sítím. A když to Reddit je vlastně jakoby fórum, a jako pro nás se staříky už tak řeknou, pro nás jako pamětníky, tak za nás byly jenom fóra a pak po fórech přišly sociální sítě. A vlastně Reddit se vyloup jako fórum, ve kterém můžete mít svůj účet, můžete tam vlastně jako topovat nějaké ty příspěvky, že místo jako lajky dáváte top a on stoupá ten příspěvek jako vy pak vejš. V celém tom jako vlákně příspěvku se třeba, když dáte jako nakonec nějaký kvalitní příspěvek nebo nějaký třeba odkaz nebo řešení problému, tak vám ty uživatelé vytopují, ono se jako na nahoře. Ale je to vlastně jako fórum, kam může každý jako přispívat, je relativně otevřený, v se tam jako zaregistrovat a odkazuje se z něj jako na další zdroje. Ale je to strašně oblíbený fórum, protože tam chodí jako lidi z celého světa a dají se tam používat různý taky vyhledávací tagy uh, a, a, další věci, kde vy vlastně můžete v těch jako redditech používat různé jako subreddity, uh, od kterých odkazujete jako na další vlákna a tak dále. Takže je to taková jako zvláštní sociální síť a je to, je to jako super věc. Najdete tam spoustu informací, k různým problémům. Já tam třeba hledám věci kolem třeba hackingu nebo kolem bezpečnosti, jo, nebo si vlastně různý jako návody. Takže máte tam všechno možný od kočiček prostě přes všechny možný témata až, až vlastně k nějakému tomu hackingu a já nevím, řešil se tam Donald Trump a volby a všechno prostě. Jo. Český děti na to chodí, protože tam zase nechodí jejich rodiče, ona to sítě celá v angličtině, ale je tam spousta českých for, zase třeba právě na Redditu se objevovaly nějaký takovýhle jako zdroje, různé fotografie a tak dále. Jo. Takže jako Reddit je fajn, najdete tam úplně všechno. Blbý je, že právě Reddit není úplně moc moderovaný, takže je větší šance, že se tam potkáte s nějakým nevhodným obsahem. Byť ne třeba v tom hlavním vlákně, ale v těch subredditech už potom může být něco, co na první dobrou není vidět. No a síť, o které já teda nevím absolutně nic, tak to je právě ten telonym tak ten už má aspoň takové nějaké jako prvky sociální sítě, nebo že zatím mě připadá, že jsme se bavili o takových věcech, které k tomu jako primárně vlastně nebyly určené a docela mě třeba u toho Redditu zaujalo, proč je tak oblíbený mezi dětmi, ale ty jsme to teďka krásně vysvětlil. Tak co ten telonym? Hele, to neme Mordor. A uh, to podle mě jako jedna z nejhorších věcí, co jsem za poslední dobu viděl. Je to sociální síť, uh, která funguje tak, že se jako tel, jako že prostě se někoho jako na něco zeptáte, anonym, tak jako že anonymně. A vy se tam můžete kohokoliv na cokoliv anonymně zeptat jako naprosto hustý je, že to používají hlavně jako holky a teda samozřejmě kluci, ale jako většina, co jsme jako vypozorovali od českých účtů, je tam prostě většina jako dívek a jsou to většinou holky prostě od nějakých jako 11 do 15 let. A co mě teda jako dostalo, tak je ta zloba a to zlo, co tam ty děti jako šířejí. To je jako naprosto plný vošklivých věcí, jakože se hnusná, tlustá, dí se zabít prostě a já nevím, různý jako perverznosti, jako různý otázky, jako hodně perverzního charakteru, který tady nemůžu jako říkat. Takže jako doporučuji, já jsem se tam jednou jsem na to dělal nějakou přednášku na to téma, tak jsem se tam založil nějaký fakeový profil prostě mladého kluka, propil jsem to s nějakým fakeovým instáčem, co jsem tady používal. A jako naprosto brutální třeba pro mě jako bezpečáka bylo, že ty holky mi tam jako úplně všechno řekly, jako tam jim prostě pošlete, jako oni jsou manipulovatelní, co, co, se dá to, že když se člověk, který jako ví trošku jak na to, což každý prostě úspěj člověk ví, jenom stačí poslat nějakou jako smajlíkovou kytičku nebo něco, a už vám za chvilku posílají nahatý fotky a další věci, jo? což prostě jako bylo naprosto pro mě jako brutální zjištění. A říkal jsem si, hele, fakt jsem rád, že nemám dceru, jo? tady v tom případě, protože ty kluci naštěstí tam jako tolik jako nevystupovali a když tak jako klasicky, ono to asi jako neplatí všude, ale většinou ty kluci tadyhle v tom se jako tolik jako nebabrají a nebaví se s cizíma lidma, jo. Kluci se jako většinou baví o online hrách vlastně prostě, a podobné věci, že ty holky už hledají někoho, jako kdo by je chápal, prostě, že, ty vrstevníci nechápou, če hrajou ty hry, že jo? Takže jako telonem je podle mě jako věc, jako kterou úplně nechcete, aby vaše děti používali. Jo? Fakt jako většinou začíná to normálníma otázkama, jako hele, odkaď se a bavíš se s někým z druhý třídy prostě a tak a končí to prostě jako perverznost má často a ošklivýma věc má. Ano, jo. Já jsem čekal, že budeme daleko dříve mluvit o sociální síti TikTok, protože oni teďka slyším zprava zleva. Je pravda, že já jsem si vždycky o TikToku myslel, že je to spíš taková věc vyloženě pro děti, ale jsem docela musím říct příjemně překvapený, kolik je tam i docela kvalitního obsahu. Samozřejmě to je mizivé procento že v, tom, v tom celkovém obsahu. Takže co ten TikTok, prosím tě? Na TikTok tak no. <laughs> to je hustý, no. zase, se o tom může říct, že jo. Uh, jako je, to, je to, naprosto brutálně a jednoznačně nejrozšířenější sociální síť a určitě je to nejrychleji, co dostuji, sociální síť. Uh, vzniklo to z nějakého omegle, který kde se jako fungovalo, kde prostě holky natáčely sebe, tancují auto, zpívají nějakou muziku, vždycky to a mě naprobovat nějaký jiný ten, což zase jako vzniklo prostě u holek. Pak to koupili číňani a vzniklo z toho, vzniklo z toho TikTok. Uh, je to, přeskočilo to Instagram, prostě sledují to snad všichni, prostě mladí, jako od dětí, po dospělí, sledují to moje manželka, kouká na TikTok, holky u ní v práci, koukají na TikTok, prostě. A není to jenom výsada mladých, jo, prostě jako i starší lidi už se k tomu dostávají. V Americe je to jako topka, tam to prostě jako influenceři, spousta lidí prostě přešlo z Instagramu na TikTok. A celý TikTok je zajímavý v tom, že tam vůbec nejsou žádný psaný příspěvky, všechno jsou krátký videa. Jo. Ty videa jsou do nějakých asi 30 vteřin v základu s tím, že když se vám jako líbí, tak se můžete jako pustit dál, je tam něco jako delšího. Uh, nicméně samozřejmě jako začátek byl hezký, ale pak se na to nabalily klasické problémy každý sociální sítě. To znamená, že se tam začaly dávat jako pornografické videa, začaly se tam spát influenceři se skrytýma anebo i otevřenýma reklamama a zahltilo se to spoustou, to říct slušně, no jako nekvalitního obsahu. Přeci jenom ten TikTok, když se podívám na to z hlediska kybernetické bezpečnosti, tak mě na tom zajímá taky ta stránka toho, že to je vlastně jako čínská síť. Jo. Úplně obyčejně se zeptám, jako, jaký máš na tohle názor z hlediska kybernetické bezpečnosti? Hlavně se to nelíbí, ona ta aplikace, jako se zdá, že o tobě jako nezjišťuje žádný data co tam jde, ku podivu, tak jde nastavit jako to, že tam můžeš mít jakoby anonymní účet, ve kterém ty nemusíš si stvořit a můžeš jenom pasivně sledovat. A v tu chvíli to po tobě téměř žádný data jako nechce a jsi tam relativně anonymní. Jo. A řekněme, že u nějakých telefonů typu prostě iOS, kde si můžete trošku jako poladit tu bezpečnost a toho, co to vás jako odesílá, tam bych se toho tolik jako nebál. Je ale třeba pravda, že prostě jako američani je to chtěli jenom zakázat jako bezpečnostní hrozbu, protože prostě jako teď se že máte sociální síť, na který máte prostě vlastně spoustu vašich lidí a všechny ty data to odesílá vašemu hlavnímu nepříteli do Číny, ne, jo, vlastně jako úplně nechcete. Takže oni to chtěli normálně zastavit a Trump tenkrát normálně jako na ferovku prohlásil, že to prostě stopne a v okamžitě to jako zablokujou providery. prostě jo. což byl jako, jako dost bezprecedentní krok a, a samozřejmě se to teda jako či jenom nelíbilo, takže začali jako vyjednávat, dokonce Microsoft jim tenkrát nabít, že by vlastně jako provozoval v Americe servery, které by byly, byly jako hraniční a vlastně ty data amerických uživatelů by jako zůstávaly na amerických serverech v podstatě. No, což je vlastně asi to, to, o čem jsi mluvil ty. Takže jo, se to snaží jako škálovat, aby se dodržel ten zákon v Americe, pak to naše GDPR a tak dál. Nicméně už bylo několikrát jako prokázané, že do Číny jako ty data stejně odcházejí nebo se tam dostanou. Jo. Takže já nevím, já jsem teda jako zrál odpůrce Číny, něco lidi kteří to vůbec jako prostě, ale já bych se toho trošku jako obával a osobně třeba na TikToku nejsem, jo. A tak nějak se snažím třeba jet, když už jako tyhle si krátký videa, tak na to, co Instagramu, jemu začaly Instagramu utíkat lidi, takže zareagoval tím, že udělal tyhle si krátký reels, jo, což jsou vlastně jako té obdoba TikToku nicméně jako TikTok táhne. Já jsem teďka viděl, že třeba účetnictví online, jo, ul.cz, kde vlastně jako majitelka už je prostě paní jako, já nevím, starší než jsem já. já nevím, nechci říkat věk, abych nebyl jako netakní, ale prostě jako není to prostě 19 letá holka. je to prostě už paní, co má něco za sebou. A ta rozjela prostě videa na TikToku a dává je pak na LinkedIn, jo. Takže to a jako jede je pěkně, je to super a dělá to jako kvalitně. Asi má k sobou jako někoho, kdo jí jako poradil, jak to má dělat. Tomu. Tam má jako marketáka a vlastně mně se třeba líbí to, že i takovou jako pro mě suchou věc, jako je účto, tak prostě dokáže podat vtipně, dokáže ji podat do těch 30 vteřin a dokáže to cpát na sociální síť pro, nejenom jako pro mladý, ale a ten TikTok už jako lezou starší lidi. A určitě to tam jako má svoje místo, jo? protože to je obsah, se kterým se tamto lidi běžně nesetkají a může to pro ně být tím pádem zajímavý. Jo? A podle mě je tam jako super věc na tom, že je to limitovaný tím časem. Stejně je jako máte u Twitteru, že vlastně na Twitteru máte nějakých 140 znaků, aby se, se vyjádřili, ty, které máte půl minuty. A to je třeba věc, já neumím, jo, formulovací myšlenky krátce, to už sami asi slyšíte teďka. No je to třeba, bych řekl, nádherné prostředí pro nějaký microlearning, jo, prostě kdy vlastně vyjde kratičký nějaký výukový video, který se zabývá nějakou jednou konkrétní věcí a já jsem musím jako říct, že jsem byl úplně jako strašně potěšený, když jsem viděl, kolik, kolik tam takových jako kvalitních obsahů je a kolik tam vlastně jako by už je učitelů třeba. Jo. Takže určitě ta síť do budoucna jako je něco, co jako nemůžeme asi ignorovat úplně. No. Jo, jo, já myslím, že jsme vlastně připravili, jak jsme se o tom bavili, říkal si, že už jsem sledoval nějaký jako učitele, že to bylo jako hodně kvalitní. A co bychom vlastně mohli možná zmínit, tak je to, že vlastně k tomu TikToku vám stačí mobilní telefon. Jo. Na jiné sociální sítě, aby se dali pohodlně používat, třeba ten Discord jako je super, má i mobilního klienta, ale jako je to tak komplexní, že pokud s tím chcete dělat nějaký větší brikule, tak už chcete jako být na počítači. A to samý třeba Twitch, který jsme tady nejmenovali, to je asi platforma pro streamování. A taky to používají učitelé. Třeba jo, jeden český učitel tam vysílá jako hodiny programování na Twitchi. Jo. A na Twitch většinou kouká ten YouTuber, co u hry, ty jsme takový ty let's play, že on hraje nějakou hru a lidi ostatní vlastně to sledují, hazují mu tam nějaký donaty, prostě jako peníze a tak dále. A, a, tak, jo. Takže i třeba ten Twitch je věc, na kterou ale potřebujete většinou počítač, jo. Na, na tom mobilu to moc nejde, ale zrovna ten TikTok na tom stačí mobil. A to je prostě úžasný, protože spousta těch zemí třetího světa, typu Jižní Amerika, Indie, prostě Čína, kde lidi prostě nemají peníze, nemají počítač. A i ty děti, co mají ten telefon, tak ten TikTok to je prostě na to jak dělaný. Pavle, já musím říct, že pro mě je tohle opravdu obohalcující a hodně jako zajímavý rozhovor. Nicméně čas je teda neúprostný, takže se dostáváme ke slovíčku týdne. Já jsem teďka v sobotu byl s manželkou na obědě a vedle nás seděl takový malý kluk a ten měl mikinu s logem TikToku. No a pak jsme šli do auta, já jsem tam potkal kluka, který šel proti nám a měl vlastně tričko a na něm bylo napsaný no life. Tak jsem si hned vzpomněl na výraz no lifer. Prosím tě, co to je? Tak prosím tě, no lifer, to je označení člověka, který je prostě moc ponořený do něčeho, co ho baví, jo? A často jsou takový různý game, že jako ty kluci jsou propadli počítačovým hrám, anebo lidi, jako jsme třeba my dva, jo? Protože my jsme typický no lifer, by se to říct. My sice nějaký život máme, ale jako to se nám ukrajuje, protože my dva se spolu v 11 večer posíláme meme, který se týkají jako počítačové bezpečnosti a další věci. A hned druhý meme si posíláme v 6.30 ráno, jo? Takže to, to, je klasická definice no -lifera. Je to člověk, který vlastně něčemu propadá jako už mu mizí ten reálný život a on prostě jenom žije tou svojí zálibou. Takže dřív to byly třeba různý jako kutilové, který nevezli co jeden z garáže nebo načenci do fotbalu, který furt žili jenom fotbalem a v dnešní době se to hodně týká těch digitálních uh, dovedností digitálního světa, že člověk propadne tomu digitálu a ten reálný život mu mizí mezi prsty. Tak to jsem si pěkně naběhl, takže uh prosím vás, snažte se nebýt jako my dva s Pavlem a my se teda taky, my si dáme takovou výzvu, že třeba do příštího týdne bychom mohli něco s tím naším no life first team udělat. Děkuji ti, Pavle. Já bych, já bych možná ještě krátko za závěr. Já vám, pak hodím, já vám tak hodin ještě do toho e-learningu odkaz. Ale viděl jsem super video, který se týká těch sociálních sítí. Byl tam člověk, který se zabývá jakoby vývojem lidského mozku, nějaký prostě ne neurochirurg, člověk, který se zabývá Uh, prostě jako psychologii a tak dále. A ten říkal, že nejhorší, co je, tak je, když si ráno otevřete telefon první hodinu po probuzení. Jo? A opravdu tam jako mluvil o tom, že prostě lidi jsou zbludí z toho, že vlastně ty máš jako nějaký fáze spánku. A ty fáze spánku pokračují i po tom, co se zbudíš, kdy si tvůj mozek potřebuje v klidu vlastně jako utřídit ty věci, které v noci prostě jako si tak nějak jako nedotřídil. Jo? A ty, když si ráno vezmeš telefon a otevřeš si sociální sítě a tím maskroluješ, tak tam na tebe skáče a mně se líbil ten termín, obrovský kvanta kontextového obsahu. Protože ty vlastně fakt vidíš jenom záběry různých věcí, které spolu nesouvisejí, třeba že holku na pláži, následně prostě zemana v nemocnici, následně prostě příspěvek nějaký psané, jo, následně paní, co ukazuje účetnictví. A to by vlastně chybí ten kontext. A tvůj mozek se najednou prostě nahází spoustu různých informací jako do té hlavy, ještě než se jako probereš. A úplně tě to jako fakt zničí spánek, že to by se pak i reálně hůř spí ty další dny. A bohužel jedna z věcí, které najdete třeba na YouTube, tak je video od různých českých influencerů, jak si mají ráno nastavit děti pět budíků. A první věc, co mají udělat, je, že otevřou oči a otevřou se sociální sítě a projedou si, co jim jako za tu noc uteklo. Jo. Takže prosím vás, já vám to pak tam jako hodím, a tím se zamyslete, není dobrý hned ráno koukat na socky. Jo, fakt vám to nepomáhá. Ani těm dětem. Hmm. To můžu potvrdit. Pavle, já ti moc děkuju. A děkuji ti za to, že si tomu opravdu jako věnuješ i z hlediska rodiče, protože je vidět, že ty zkušenosti prostě reálně máš. Loučím se s tebou a loučím se i s našimi posluchači a diváky na YouTube. Taky se loučím, mějte se krásně a bacha na sociální sítě, nejsou to jenom dobrý věci. Díky a nashledanou. Tento podcast vám přinesl projekt SIPO. Na jehož financování se podílí Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy a Evropská unie.